Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video budou oblíbenci za měsíc březen. Tak dáme se do toho. A jako první tady mám tady tuhletu micelární vodu, je to sklidňující, čistící na citlivou pleť od Nivea. Je vážně super, je taková jemná, dobře odlíčí, možná ještě trošku líp než ta od Garnier. A tu jsem měla hodně ráda, ale tady ta předčila moje očekávání a je vážně superová, nedráždí. Je prostě super, doporučuji. Ta další věcička na pleť a je to tady tohleto čistící, nějaký čistící gel od Garnieru. Je tady tam ten zelený s těmi zrníčkama z hroznů. A krásně voní, skvěle odlíčí, prostě cokoliv mám na obličeji, to dá dolů. Nemusím to ani nějak dřív, prostě namočím, umeju a make-up jde prostě skvěle dolů a nemusím se ani fakt nějak snažit, takže ten je úplně suprovej, ta voně mi vyhovuje a víte, že už nějak mi ubylo hodně, protože používám fakt každý den. Já tu mám tady ten volumizující pudr do vlasů, který vážně funguje. Já jsem vždycky si vlastně takhle třeba natupírovala a ještě jsem si dala tenhle pudr, ono mi to ty vlasy fakt nadzvedlo a drželo to a kdykoliv třeba to zase trochu splesklo, tak jsem to takhle prohrábla a ono to zase jako drželo. Takže ten pudr je vážně super. Nevěřila jsem, že by to mohlo fungovat, ale vážně funguje, takže to mě mile překvapil. Dál tady mám takovou starou stálici a to je tady ta tvářenka od Elfu, kterou jsem teďka začala docela používat, celý měsíc jsem skoro používala. Je v odstínu Glow a je to taková fakt vyloženě úplně světlounká, růžová, pro bledulky asi jako nejvhodnější barva. Je hodně prášivá, ale vážně krásná. Ona takhle není asi vidět, jo? Ona se leskne úplně tak jemňoučce a ta barvička je fakt úplně jemná a myslím, že ho mám... Jo, nemám. Dneska mám jinou, ale pak vypadá na tvářích hrozně pěkně. Dodá takovej živější vzhled. Já tu mám taky takovou starou věcičku a je to tady tenhle Dermacol Pure Gold, který jsem teďka v tomhle měsíci docela používala. Říkala jsem si, že bych ho mohla zase začít nosit a je fakt dobrý. Tím štětcem na make-up, co mám teďka ten novej, tak to s ním úplně krásně zapracuje. Je takový lehce hydratační, nezvýrazňuje takový ty suchý místa, hezky voní a lehce i dobře kreje, takže ten je super a odstín mám, myslím, 0,1. Ne, odstín, jo, číslo 1, ano. Takže to takovýhle ten Pure Gold, ten je dobrý. Tu mám řasenku Seduction Coats, je to tady ta Volume and Definition Mascara, je to tady tahle ta zlatá, má fakt nádherný obal a ten kartáček mi taky vyhovuje, je to takovej ve tvaru přesýpacích hodin, a s tím se mi pracuje dobře, líp než tam s tím zahnutým, tím fakt hustým, tím se mi moc dobře nepracuje, tenhle je určitě lepší. A na spodní řasy se mi vážně osvědčil, že vlastně on se tam dostane, jak máte tady to vykrojený, tak se právě dobře dostane na ty spodní řasy, takže je fakt rozčešen, neslepuje je, natočí je, takže ta je dobrá. Dál jsem zase teďka celý měsíc používala černou tušku na Waterline a používala jsem teda tady tuhletu od Essence, tady tu kajalovou, je taková fakt dobře černá. Na boku, to jsem řekla přes tu tvářinku, na to nekreslí, ale je fakt dobře černá. Teď už po celém dnu, tak už takovou nemám, ale jako vydrží docela, neslivá se nějak moc, jako ta mi vyhovuje. Je to jako jedna z nejlevnějších variant tady těch černých tužek, ale fakt mi vyhovuje. Já tu mám tady tenhle ten černý stín od E-Style, v odstínu Midnight Black. Je to fakt černo-černá. To je prostě úplně úžasná černá. Víte, že to je prostě uhel. To je úplně boží. Jako takhle černý stín jsem fakt nikdy neměla a vážně i na to oko takhle krásně kreslí a celý den vydrží, neslivá se. Je fakt takový vyloženě suchej, ale přitom tak skvěle pigmentovaný. Takovýhle matný stíny většinou pigmentovaný moc nebejvají.
a tady ten jako pořád mi zůstalo tohle na prstě a tohle tady, takže víte, pořád můžu rozmazávat do aleluja, prostě boží pigmentace, to mě strašně překvapilo a fakt nadchlo, takže tenhle určitě doporučuji, ten je úžasný. No a jako poslední věc, tady mám tady tu rtěnku od Moje, má strašně krásný balení, není takový jako rozhachlaný, divný, je fakt super, je to v odstínu 03 a je to takováhle krásná růžová, no růžová, taková růžovo-fialová, ale spíš víc růžová. Je krásně pigmentovaná a měla jsem mu v posledním videu na rtech, víte, že je krásná, krémová, hydratační, hezky na rtech vypadá, mohli jste ho vidět v tom videu teďka, co jsem měla, co jsem dostala k narozeninám, tak tam jsem měla na rtech. Je vážně prostě úžasná, pigmentovaná, boží, nádherná, strašně se mi teďka líbí, takže a když ji nechci nějak moc pigmentovanou, tak zase jenom takhle se vklepu do rtu a mám takový lehce růžový rty, takže je pěkná vždycky, takže to taky doporučuji. No a tohle teda byly všechny oblíbenci za měsíc březen. Já doufám, že se vám video líbilo, že třeba něco vyzkoušíte a já se těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!